Rakousko-uherská televize uvádí udatné dějiny vymrdaného národa Mnichov! Dobrý večer, dámy a pánové! Dneska vám ukážu prohlídku českého národa, kde převzal vládu Adolf Hitler! Jo! 1939. Teda 1938. Berlín, kde Hitler žije 20 let! Adolf je tady. Ahoj, Mník. Hitler. Jo, moje Evropa bude jenom moje. Československo získám to. Moje zbraně. Měl proti sobě velmi slabé Napijeme si Evropanu na věky. V roce 1939 začal hodit Damáškavý krasanek a nastoupil pan Zálev! Na Československo zašla tikat bomba. Vypadá černoské péro a rozložilo se tam spermie všude kolem mě 1937. Spermie jsme my na německý národ na věky! Dám vám do Slovenska a Češka vaše kočkoholky. Mrdí jedli, já budu hrát! Auf der Heide ist ein kleiner Löwen, auf das Jsou ženský, teď to podepište, vy čupky zaslaný, a pokud to nepodepíšete, tak nedostanete kočkoholky. Já bych si dělala kočkoholku, jsem na držení hladu, ale nevím, jestli to je dobrý nápad, jako jedna. Co myslíš, ty pičo, jedna zasraná, vysoká, jak LeBron James? Zachráníme naše kočkoholky! Zafilmuj je! Ty úplně, všichni nás zradili, všichni nám vyhonili, co teď, kurva, co teď? Zabij se. Ne, nebudu se zabíjet, radši budu honit na femojema, kurva. Do piči, no, tak pojedu asi do Nakonec se Edvard Beneš rozhodl připsat pornoscenka! Sráči! Co bych jela za to si honit na tvoje. Takže Německo nás okupilo, sebralo nám půlku České republiky a ukousli z nás jak šugrděny. A po Zácovi nastoupil pan Plešoun Záňa. A 1939 a náš kamarád Adolf Hitler nás rozpádal. Československo už jenom Česko mi mamrdí. Vlastně to teď nevíme, jestli pan Edvard Beneš se vážně připsal pornosenkám.